Domov pro seniory na Mikuláškově náměstí v městské části Brno Starý Lískovec je známý tím, že ho často navštěvují známé osobnosti. Tentokrát klienty přijal navštívit známý herec, dabér a moderátor Zdeněk Junák. Diváci znají pana Junáka zejména z Městského divadla v Brně. Právě v tomto divadle má tento skvělý herec několik let angažmá. Zdeňka Junáka jsme mohli zahlédnout i na televizních obrazovkách. Proslavil se například v úspěšném seriálu Četnické humoresky. No a tak jsme přišli a seznámili jsme se s Toníkem Oskalíkem. Tenkrát tam seděl s Františkem Švihlíkem, to byl ten, co hrál toho daktyloskopa a měl ten románek s tou Blaženkou v tom seriálu. A on vlastně mu dělal asistenta režie. Tak jsme si sedli, povídáme a Tonda Moskalík říká, no tak nebudu chodit kolem horké kaše, shledl jsem vaše představení, no měl bych režijní výhrady, to mají vždycky režiséři. A já bych měl pro vás 3 role v novém připravovaném seriálu Četnické humoresky. Jedná se o 13 dílů. Začnu vámi, paní Antalová, vy jste výborná. Výborná. Nemáte problém s módou z 30. let. Říká jako, no, protože jsou herečky, které nechtějí ukazovat nohy, zase jsou herečky, které nechtějí nosit klobouk, že jim nesluší a tak dále a tak dále. Eričku, pro tebe, ty máš čas 8 dílů, ty bys nastoupil až v 8. díle. Ovšem, pane Junáku, s vámi. Já mám teda 3 podmínky. Říkám, ty vado. A on říká, že teda tu hlavu, můžete si to takhle nechat? Minimálně rok. Já říkám, jasně, nemám problém. To strniště, můžete to sundat? Říkám, jasně, nemám problém. No a teď co uděláme s tou vaší váhou? Říkám, ty co? Říkám, vydržíte mi takhle tlustej? Říkám, počkejte, jako že mě... Ne, já bych třeba ještě takový 5 kilo, kdybyste nabral, to by bylo výborný. Vy budete ozdoba kuchyně. A já, to vám splním, hned jestli chcete, 12 kilo budu mít za měsíc. No a tak jako vlastně jsme si padli do noty a byl jsem obsazen do seriálu Četnické humoresky. Senioři si celé odpoledne velmi užili a herci slíbili, že budou každý den poslouchat jeho rádiový pořad Srdcovky Zdeňka Junáka.